paličky, tady máme. Tady máme bramboráky, nachystané. Ano. Tady máme pěkně zelí, tady jsou vypečky, zelí, tady je holý z gulášek. Krásný. Tady máme krandíky krásný k tomu. Ano. Tady máme grilovanou panenku, řízky, pašvary tady máme. Je, to je něco pro Zdenka. A ty to je, jak to vypadá. Ale hezky, jo. Thank you.
prosím vás, zavřete na chvilku vyrábu a pak rovnit. Tak, vážení hosté, chtěl bych dneska vybrat pro učení a jedný z toho nějaký inspirační dál. Kolem nich a tancovali s těma a tady můžete ten dár a že nechom do té kapřičky. Thank you.
zdraví dětem. Teďka jde moje sestra Lucie se svým manželem Fanšem. Yeah!
Zrobimy tancem,